20. Podrž ručku. 30. Levá 2. Dobrý, půjď, musím podržet. No. 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme 30 levá 2. Váže levou 1. 40. Pravá 3 bordel. Levá 1, 40. Pravá 3 bordel. Dopsaný. Do levé 2. Do levé 2. Váže pravá 1 na horizont 40. Horizont vpravo 50. Pozor levá 1, 2 ostrá. Pozor bordel. Pozor levá 1, 2 bordel ostrá. 80 levá 2. 80 pozor brzda pravá 5 bordel. Dopsaný. Váže levou 1 delší. 50. Horizont pravá 2 rychlá. 100. Brzda pravá 3 odboč. Do levé 6 ne. Do pravé 3. Do levé 1, 2 dlouhé. 400. A brzda pravá 1 do odboč levé 10 úzké. Brzda pravá 1 do odboč levé 10 úzké. Váže pravá na horizont 20, brzda pravá 4, 5. Pravá 4, 5. 100. Pravá 1, 30. Horizont malý, 30. Levá 3. Váže levá 3, 4. Váže levá 3, 4. Váže levou 2. Do pravé 3. 70. Levá 2, do pravé 2 ne. Do pravé 2 ne. 50. Brzda levá 1, váže pravá 5 ne. Do levé 4, 2 open. Do levé 4, 2 open. 40. Levá přes horizont. 80. Pravá 2 delší. 40. Probrzdi pravá 2 do 3 ostrá. Probrzdi pravá 2 do 3 ostrá. Do levé 4. Do pravé 2. Váže levá 1 na horizont delší, váže pravou 1, brzda 30, pravá 4, tady. 30, levá 1 dlouhá, 30, probrzdí druhou levou 1 do pravé 3. Probrzdí druhou levou 1 do pravé 3, 30, levá 2, 40, levá 1, probrzdí pravou 3, váže pravá 1, 30, pravá 2 do 1, na horizont vlevo, 100, horizont, 100, horizont skočí, 50, pravá 1 ostrá, pravá 1 ostrá, 40, levá 2, 40, probrzdí levou 3, 50, pravá 3, váže pravá 3 na horizont, do levé 2 ostré tyč, 40 levá 2, brzda 20 pravá 4, brzda 20 pravá 4, 20 pravá 4 dlouhá, váže levá 5 tyč, váže levá 5 tyč, 30, pravá 2, 30, levá 2, 30, probrzdí levou 3, 20 pravá 3 na šoto delší, váže levá 1 delší 3, váže levá 1 delší 3, do pravé 2, 200. Levá 1, 50, horizont pravá 1, 30 pravá na asfalt, 30 levá 1, brzda horizont, pravá 2 šoto, váže pozor pravá 6, brzda horizont pravá 2, šoto, váže pravou 6. Skvělá práce. 100. Levá 1.
do pravé 1, delší, brzda 2. Levá 1, do pravé 1, delší, brzda 2, do levé 6. Tady. Rukavica 30, levá 6 na asfalt. Horizont dlouhý, pravá. 50, brzda pravá 5, konec bordel. 20, horizont levá 2. 20, brzda pravá 3, 4. Váže levá 3, dlouhá. 40, levá, do pravé 2, 3, delší. Levá, do pravé 2, 3, delší. Váže levou 2. Do brzda pravé 4. Dlouhé 20. Levá 5 do 2. Levá 5 do 2. Do pravé 30, znovu pravá 40, horizont malý 30, brzdy levá 9, široká, odboč. Tak pomalinku, v klídku. A teď jdem levá 1, očistí gumy. 60, pravá 1, do levé 200. Horizont pravá 1, 60, pozor levá 3 ostrá. Nemusíme naplno. 300, pravá 4, taky ju nemusíme naplno. 200, levá 1, 80, retarder zleva. 150, pravá 1, váže levá 3 ostrá, byl bordel. Pravá 1, váže levá 3 ostrá, byl bordel. 80, brzda pravá 9. Brzda pravá 9, odboč. Do levé 1, 80 a jedeme rovně 300. Jedeme rovně. A brzda horizont váže pravou 6. Brzda horizont váže pravou 6. 300. A horizont levá 2 do 3. Horizont levá 2 do 3. 40, levá 3, do pravé 2 na horizont. 50, vlevo skočí do pravé. 50, levá 1, 50, levá na horizont malý. 80, pravá 1, na horizont váže levou 3, na horizont, do brzda pravé 2, do levé 5, váže levou 5, tak 40, brzda pravá 4 ostrá, do levé 3, váže pravá 5, bláto, klouže. Dobrý. Dobré. Takže to na Vladou rádě? Jsem dělal fanklub zase, tak bylo hotový.